A dost. Ale to seš jenom tady. A, a tady. A třeba jsem dělal k, křoví na koncertě Michael Jackson tady. No Až fakt, měli. přísám. To bylo takhle vysoký. To bylo fakt takhle vysoký. Takhle Takový, To mělo se takovýhle koule, ty vole. To táhlo za... A nekec sám, koule. fakt takovýhle koule a takhle mu to trčelo. Stejně se rozejdete. To, to jako nebude dobrý, no. Ale je to a... tvoje chyba, <laughs> samozřejmě. Ten člověk podle mě vymyslel perpetu mobile. Je naprosto neuvěřitelný, mě přijde neuvěřitelný, že ten, ten člověk má nějakou fanouškovskou základnu úspěch, prachy a tohle, jako, jestli bych mu mohl něco jako já říct, tak mazej do kostela a nevylejzej z něj a fakt děkuji bohu, protože tohle to je zázrak, vole, tohle to je zázrak, jako který se rovná zázraků, prostě jako život na téhle planetě. Takže čus, tady Láďa a vítám vás u dalšího podcastu klasicky v klasické sestavě. Já jsem Richard. Jest, čus. A Ahoj. Radek. Radek, čus. Čau. Čau. Milan tady není. První po novoroční díl. Milan dal výpověď. Milan dal výpověď. zase. A nenechal tady ani fotku jako Marek Hilšer, že bychom se na ně mohli zazůmovat občas na... Tam je na tom monitoru takové prostřed by mohla být, no, čo? mohla by tam být. Jak kouká do mobil. Tak příště. A odepisuje na Instači. Pří... <laughs> příště, příště to uděláme. No. Ale jinak tě zdravíme, Milane. Čau, Milane. Čus. Ať se daří v nové práci. Všechno dobrý. <laughs> a ve fotbale samozřejmě. Hlavně ve fotbale. Tam je potřeba ne, Milane, nepocenit tu zimní přípravu, to bylo vždycky důležité. No, mm -hmm. Já si pamatuju, že já, když jsem vesloval v 18. tak jsme měli zimní přípravu mm. v posilovně, která byla brutální. Byla taková oldschoolová posilovna. A součást toho, zimní, toho zimního tréninku, kde jako si nemohl vlastně na řeku, jo, to se nejezdí, jako jezdí se od Března třeba, tak součást té zimní přípravy byl běh. A běžel si uh, z Kynského zahrady, od bývalého tanku, jak tam byl ten tank, uh -huh. si běžel nahoru na Petřín a musel to stihnout do 8 minut. Uh -huh. A když si to nestihl, tak si běžel znovu. Tak jednoduchý to bylo. Super. Aha. A, stih, a to, jako... by, to by bylo pro, pro Milana, takový jako poselství No Milan by to 100 nestihl. No. Hmm. Právě, bylo, jako. No, bylo právě. by to. Necháme Milana Milanem. Tak jo. Nebo ne? No ale jo, jo tak ale jako, aby jsme to stihli no, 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 přesně tak. Máme ten nabitý program. Na dnešní první díl v roce 2024. Ať se vám daří v novém roce. Mám taky. Hm? Určitě. No jak se máme teda? Nebo jak se hm. máte vy spíš? Já se mám dobře. Jo. Um, srazil jsem zase srnu. Ježiš. No, Já jsem se rozeslal roz, roz, auto. Hodně? Docela jo. Docela jo. Takže mám jiný teď. Hm. A... A vybouchly airbagy? Ne, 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 ale jako rozsypalo se tam světla, takový ten... Ha, a jak se z toho skočila ti, skočila ti, jo. Prostě tam, prostě jsem jel sedmdesátkou a, a najednou, tam byla, no, to oni dělají, no, ty no. Prostě tam hopsla, jako bylo. Hmm. No. A ty tak. jsi jako neviděl ani jakoby bokem, Vůbec. No, koukáš se. No, ona byla tmá, takže jako nebylo úplně vidět a jezdil auta jsem... normálně? Bylo to jakoby takový mm. cestě mezi polema, nebo mm. silnice mezi polema? To já se fakt dívám, já se nedívám, když jedu mimo Prahu mm. a jedu jakoby po poli lesem, tak já se v podstatě nekoukám vůbec na silnici, ale koukám se do lesa. Já se <laughs> taky dívám, protože Je jsem před rokem a půl srazil úplně stejně zase na druhé straně toho mm. to auta, takže se taky dívám. Pomalu jsem jel, stejně mm. prostě a byla tam. Mm. Sežral si? Ne. Nesežral, musel ne. jsem to tam nahlásit, policajti Já. tam byli a to. Takže srna a pak jsem viděl zajímavý rozhovor, který mě bavil. Bylo to s DJem Magtenem, McTen, to je takový oldschoolový, grimeovej DJ, jako velká celebrita to byla dřív a hlavně v tom grimeovém světě. Vlastně součástí násticů, ty ho určitě znáš a asi jeho, i jeho znáš, nebo minimálně trošku. Markus Nasty, Griminal. Jo, Ty znám. No, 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 to je no. Ro, to vlastně rodina, jsou bráchové. A no. on, já jsem vždycky si myslel, že to je jako gangster a tohle, a no. on, on teď je mu asi jako nám, něco mezi náma, 40-50, já přesně nevím. No a on říkal, tam takový zajímavý poselství bylo, že jednu dobu musel říct fakt ten. a já už jsem, a teď nevím, jak se jmenuje, že už je, tak jako je on, mě. no, no Denis, já už to nevím, protože mu to strašně škodilo. Mu škodilo ta póza, jako on si uvědomil, že to je vlastně póza, že, kde je, jakoby, násilí, kde je hudba, ženský, prachy a drony. A že se to točí v takovém malém kruhu a že on chtěl z něho ven, mm -hmm. ale nemohl, protože cokoliv chtěl dělat mimo ten kruh, tak to nepasovalo do té role. Takový Jirka Král na YouTube. Tak mi to přišlo takový takový <laughs> tak docela ty... zajímavý. Jako, jo, že, jo. že člověk pak když už a že začal mít prostě problémy, byl závislý na kosu a začal mít psychické problémy a pak prostě když začal chodit na tu na nějaký terapie a tak, tak zjistil, že prostě se musí vzdát týhle tý, tý, tý hmm. role hmm. a ten ten moderátor ho hrozně žral a říkal, a ty jsi přece legenda a to a on, a mě nebaví už hmm. tohle. Já už jsem prostě hmm. někdo jiný a jako neznamená to, že nemám rád hudbu, ale jednu dobu jsem se na to musel vykašlat, A to uh -huh. mi přišlo zajímavé. To ti připomíná? Mně. Uh -huh. je... Jako nechci se k němu <laughs> přirovnávat, ale připomíná mi to mě, protože já jsem si taky jednu dobu řekl, já už nechci tohle dělat, já už nechci být zavřený v té škatulce, já se chci, bý, chci být svobodný. Uh -huh. Tak mi to přišlo podobný. Tak jo. No to se může stát spoustě lidí. Jako... Uh -huh. to, to je to takový t... přirozený docela. Jsem tak, tak jako Everlast, South of Pain, taky tebe přestal prostě light odešel do islámu a zase se z něj hodný kluk. Jako. No, ale, že... rozpadne se kapela, že jo, kterou no. ty máš rád, jako vlastně, ale za cenu toho, že ty to přežiješ třeba. No, jako, právě, no. No. Což jako je vlastně tak přirozená cesta. No. Hmm. Já se mám zimně, no. je to Patný. práce na no. honou. Hmm. jako To je jako vždycky. No, tak moc Šip... se nejezdí. Jo. Moc se nejezdí. Šipky lepší. Hmm. Jak to? Šipky lepší. Nevím. Nějak jsem se rozházal. Mám doma zase, mám zase doma terč. Takže jedu hodně. Tak musí... Jsi rozházený, prostě. No, jsem rozházený, no musíš hrázet hodinu. A kolik denně trénuješ? Tak kolik... hodinu, aspoň. No, mm. Musíš to tam sypat, no. A myslíš, že jako máš tam nějaký nějaké ambice? Jako? Nemám, mám ambice. Jako... Teď jsem 320. Na světě. v Praze. V Praze? V Praze. Z těch lidí, co jsou registrovaní. A to je kolik? To je 320. Je tam... 321. Je jich tam 6, 1600. Aha. tak to je docela OK. Ale, jako, tak, uh, ale chodím na málo turnajů, takže byl jsem asi na 15 turnajích jenom. Jsem tak musím, jako pro tenhle rok dostat se do první stovky. Ne? Ono ten, rok končí jako někdy na jaře. No, tak máš ještě a te, čas. Ještě vůbec. mám čas. Jako no. To se rozházíš. No, se. tak jako, hle, tam ve chvíli, kdy to máš doma a sypeš to tam, tak prostě potom jako už, už jsi si jistější, jako že, samozřejmě. Takže to, to mi dělá takovou jako drobnou radost. Hmm, to je takže tady máme mezi sebou budoucího mistra. No, no to máme už... tady sportovce. No. Tady zase Tricipál, jsem to vzal, vzal protože... jsem se dopomila, zase dopomila. No, protože je to Protože šipky je. jsou sport. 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 Je, je to říkám, Jaromír, jak je to sport. Je to, sport. Je je to je... sport. Teda na začátek samozřejmě musím klasicky říct, že celý podcast je pouze na hírouhírov.co.olomeno. Very nice. Jo, na YouTube ty podcasty mají hodinu. Říkám to tady, každý díl a každý díl to říkat budu. Jo, na YouTube jde? to má hodinu a na Hero to má většinou dvě. Nikdy víc. Kolik to stojí to Hero no? 6 euro. 6 euro. 124 je... korun. 124 korun. Myslím teda. Nevím no, to zlovy. No, 24 euro. 4, 6 euro. 24, 24, euro, takže víc, takže 144 to stojí. 6 euro, ne 24 euro. 6,4. ale no, euro, 24 je 24 euro, je 24 korun. Normalně, 144 korun, no. To Ale já bych řekl, kolik to stojí, stojí to za to. Stojí to no, za to, že to, to, je ono. to je no ono. Ne, tak jako ve, ve chvíli, kdy hodina je, jako já tam čtu vždycky ty komentáře. Ještě jednou budete takhle dobrý a zaplatím a... si hydrohydo. No, to takhle vyhrožují ty lidi. Protože oni. <laughs> samozřejmě, já mám takovou minulost, která není úplně jako. Košer. Uh, spolehlivá v tom vydávání. Jo, takhle. No, v té pravidelnosti. A je spoustu lidí, který vždycky jako už, že úplně vyloženě mi přijde, že sázejí proti mě. Jakože že si to, to koupí a zruší si to. A pak, když teda vidíš, že zase bude poradna, tak si to zase koupí. A takhle to x lidí tam dělá každý měsíc. A já si říkám, ty mi fakt nevěříte, že to jako si myslíte, že už to nebude nebo Zvláštní, zvláštní. A ty vidíš ty jména, které Vistě. tam jsou? Ano, a které samozřejmě. A můžou? můžou ano. No samozřejmě, že můžou, no ale jasný. pro mě je to signál toho, že moc nevěří tomu, že to asi bude. A to je jedno. Takže oni si jakoby koupí jeden díl. a ten násled... Ne, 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 oni si koupí na měsíc, na ale zrušej to hned, aby po vypršení toho měsíce se to znova, ne, rozumíš, tak jo, tak nemají rádi, když no, jim to no. samo hmm, to jedno. To no. nemají třeba rádi, no. No, Ale no. věřte tomu, že uh, vlastně to dřív to fungovalo tak. Já se taky pamatuju, že dřív mi volal čas od času. Nebo takhle. Nevolal Ať mi, jo. no, nevolal mi pravidelně. Nebo byl, jakoby tam, nevím, jako by bylo tam, Měsíc prodleva třeba, jo. Ne, třeba 14 dní, jako jo, nebo jo. prostě takhle. Ale teď je to ve směs, jako je to pravidelný. takže no, jako pokud... Jak ve směs? No, je, no to, je to Úplně pravidlo. Úplně. Takže pokud je tady problém, <laughs> jako. No, jako není to vždycky v ten samý den, skoro, třeba, jako, že jo? Je to skoro automatizované. Je to furt, je to jednoduché. Má to své procesy, ne. Radek řeší datumy, mm. to se dohodne, že jo, a mm. zase řeší jiné věci. Takže tomu věřte, no. Věřte tomu, a jestli vás to baví, tak si to kupte. No, je to padá jako to je kolik? Dvě a půl piva dneska. No. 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 Jsou jedna krabička cigareta. Mm. To Včera jsem si kupoval, koupil jsem si toustováč. Koupil jsem si plátkový sír, takový ten lerdamer. 49 korun. Pět plátků síra. 100 gramů. Jo, jo, výborný. plátků. Jo, jo, to... Takže 10 korun jeden. No. no 10, skoro 10. No, tohle jako oni nás doje brutálně. Brutálně nás Pět plátků síra. Jo. 49 korun. Já si myslím, že tenhle podcast za to určitě stojí. To je ostry. To je jako tři, balíky síra. To je a, prostě třeba... Ale já bych to uzavřel tím, <laughs> že na herohero.co lomeno very nice dostanete víc než pět plátků. No mm, to dostanou 14 plátků. Přesně tak, dostanete 14 plátků. A to už je, to je, to je dobrá porce už. Já se mám dobře. Začal jsem, uh, po Silvestru jsem byl takový mírně depresivní, jsem začal být. Nějak ten leden na mě dotaz, do, uh, jo, mm, pošmourno. Pošmourno. A zajímavý, že jsem to začal řešit nejhůř, jak můžeš. Skoro, teda nejhůř. Což znamená izolace. Já takhle, myslím, že chlost a prášky. Ne, ne, ne. Takže jsem to řešil izolací a probudil mě až uh, podcast, co jsem dočil teďka v uh, úterý s Robinem Zutem, který byl super a od té doby se cítím dobře. Mm -hmm. Takže pecka. Aha, takže to a hraju je... ještě Edge of Empires 2, takže jsi v pohodě dva dny. Fakt jo, dvojku. No, jsem v pohodě dva dny. A tak co? <laughs> <laughs> a tak to je dva To je to než žádný špatný, to je realita. To lepší lepší je den. To no. lepší než žádný den. No, než žádný. Ještě jsem si no, ale... po novém roce uh, zničil uh, kožní bariéru a už jsem si ji srovnal. Co je kožní bariéra? Hmm. Radši se ho neptalo. To je něco jako střední mikroflor, mikroflora, ale na držce. Je takhle. Jo. Oh jsi se rozkrábal prostě. Ne, popínky. ne, ne, že nějakýma a prostě jsem si to, to, a vosypal jsem se z toho. Jo, tak. No, no. no, tak choď ven, i když to <laughs> nemusím. To ne. Choď ven, ale to ty nechoď ne, něco blásný. v tomhle. No jasně, ten, furt v koupelně, no, to, to je hrozný. Nejsem furt. No z máš těch. Já jsem furt u počítače. Ne, to, jedno. Tak, jdeme dál. Máme tady, připravil jsem novou uh, novou rubriku. Sekci. Sekci. Tady do podcastu. A vždycky to bude otázka, uh, otázka jedna, na kterou všichni odpovíme. Jako otázka dne, jo? No, taková otázka, otázka dne. Je to docela jednoduchá, jednoduchý koncept. Myslím, mm -hmm. že to není z extrémně převratný. A dnešní otázka bude, co jsme dělali v životě za práce? Za povolání. Za povolání. To mi přijde zajímavý. Kdo začne? Já si musím rozpomenout na všechno. Tak Pokud já klidně můžu začít. můžu začít. Tak Já jsem jako dítě hrál v reklamách a v divadlech. Fakt jo? No. Třeba například jsem hrál v divadle ta fantastika v divadle na Zábradlí jsem hrál. Bylo to součástí Dismanova dětského rozhlasového souboru. Mm -hmm. kam jsem chodil, jako dítě, chodila tam i moje sestra a daboval jsem třeba reklamu na Renault Kangu, jako dítě. Fakt, no, to jsi říkal, jako... Já nevím, ale vím, že jsem to daboval. A, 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 nevím, třeba magii nějaký jsem dělal taky a tak. A třeba jsem dělal k, křoví na koncertě Michael Jackson tady. No fakt, sám. Tam jsme byli všichni. On a nebo šával tak... tě. Co? Nebo šával, tě. Nebo šával mě. Ale my jsme tam chodili takhle do kruhu, tam nás bylo třeba 50 dětí mm -hmm. a on měl takovou písničku, uh, jako they don't care about us. No, no. A to tam byla na té stage za náma projekce jakovej planety, země yeah. a my jsme tam takhle chodili dokola a on to dělal na všech těch tours, vždycky tam měl děti z nějakých takhle mm -hmm. dramatických souborů. A na konci on takhle tam šel zpátky, dvě děti si vyndal by za ruku a šel dopředu a jedno z toho dětí jsem byl já. A pak mě ještě takhle co... zvedl do náruče a odešel se mnou. Na pokoj. Kam? Ne, jako by dozadu. Dozadu? Ty, no. ty vole. To... Ty je ostrý. to je ostrý. Láďo. No fakt? No co jste tam dělali vzadu? Nic, ty vole. Nic? Dobrý. Bo, na já koncertě. se malinko bojím. No, a nebo já nevím, co ještě zajímavé. Jako asi nic zajímavého no, počkej, jsem tak tam to jsi ještě dál. Zavu, no jasně. Jo, takhle. Pak jsem třeba mil v hospodě u táty skleničky nějakou dobu. Jako jenom mil skleničky? skleníčky. Mm, jenom Jako jaký? Normálně na tom kom... Na špilboji. No. Aspoň jako čistil prostě pivní sklo. A hmm. dostával za to peníze, jo? Jo. jo no. Takhle. Takže to bylo jako práce, prostě jo, jo. povolání. Jo. Jo. Nebo povolání prostě, zaměstnání. No ale nechodil jsem tam jako... No, jasně. a když, jsi, jakoby, když byli všechny umytý, no, tak se čekal na další. se nalejval panáky, ne, nalý... ne, ne, jenom ty... On tě šok, tak oni byli To bylo jo? 15 třeba. No, Potom, no protože to bylo jako ve francíčkových lásních, protože tam byly většinou hostů Němci, a já jsem tam měl Německy. Mm. Potom jsem dělal v Tesku třeba, mm -hmm. doplňoval jsem zboží mm. v sekci oblečení. No, okay. V chybském Tesku jsem dělal, ale to jsem dělal krátce. To jsem dělal třeba čtyři dny. 4 dny. <laughs> tak to nestojí ani zařeč. No bylo... tak ale, No, no dobře, do tvého portfolia. No, děkuji. Možná dobrý. Protože já jsem řekl, že tam prostě nebudu chodit. No, protože. to chápu. Ve. No. Fusekle v chebu. Zajímavou práci třeba, to, a to by nebyla práce, to byla jenom praxe, tak jsem dělal v porcelán, porcelánový dílně v chebu, mm -hmm. že to byla jediná věc, protože já jsem chodil na školy do varu a tohle byla jediná věc, která byla v chebu, kterou mi uznali jako praxi. Takže jsem chodil vylejvat z porcelánu takový sošky, Františka. Jak, on je ve Františkových lázních taková ta soch, je? socha, jak tam je ten chlapeček na té kouli. Mm. No, tak to, to jsem vylejval takovýhle sošky. Hmm. To se dělá se sádrových forem, gumičkou to, ty to máš ten kaolín, to vyleješ, necháš hmm. to pár minut, aby se udělala tak jakoby krusta, no. pak to vyleješ zpátky, pak počkáš, to usne, to, necháš to. Hmm. On, to, to pak, zajímavý, on ne? to pak vypaluje. On to, jí no. a to jo? A Máš, bílý bílej jako... plášť a já si pamatuju, že jsem u toho poslouchal audio knihu Harry Pottera, pátý díl. Takže tam taky nebyl mozlou. No, protože jsem na co jsme měli do praxi. No. A potom jsem vlastně už dělal v hotelu. Mm, co za ten hotel? Jsem tady? dělal portýra a pak jsem dělal noční recepčního. A pak, mm. pak jsem dělal ještě tři měsíce v knihkupectví peství u W. Mm -hmm. jsi dělal u Double Jo. Tři měsíce, abych... V Luxoru? Jo. Ne v Luxoru, ne. V Budget Books. Jo, v tom... A, jo. Abych si přehodil uh, režim z těch nočních. Protože jsem dělal sedm let noční. A jak dlouho má to Budget Books? Jako to dlouho? má chvíli? Dlouho. To jo? má mega dlouho. To má 2017 <coughs> Nebo 2018 možná. Hmm. 2018, srpen, září, hmm. říjen jsem tam dělal. To je dobrý. Hmm. A... To je příjemný, jak to oni dělají. A teď dělám ktire. tohle. Takže hmm. jsem dělal na rádi hmm. hmm. S ním, že jo. jo? S ním, že jo. Hmm. To je všechno. Myslím. Jsi hmm. to dělal, si dělal úplně A pak hmm. youtubera. No, to dle. Pak youtubera. Já jsem, to je všechno. Já jsem dělal tak sorry, no. u mámy ve Spořitelně, tam jsem hrál na počítači jenom, to si pamatuju, že jsem tam měl něco dělat a nedělal. Pak jsem dělal, dělal. V, šv... v Šenkru, nebo... to je jedno, jak se to jmenovalo, tam jsem nějaký těsnění, to jsem dělal asi týden, pak mi tam nějak bouchla nějaká taková jako ve fabrice. Hadice, nějaké. no, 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 to mi bylo asi 17. No. A hadice tam takhle praskla, oni mě tam zjebali, jak jsem řekl, na to sou. <laughs> protože tam byli sami lopaťáci, to bylo prostě, já jsem jim nerozuměl, a oni se na mě zlobili a byl uražený věčně. Pak jsem dělal uh, v Gardeně, jak mají takhle třeba, jak jsou takový ty oby a to, a jak tam, jsou, tam je třeba hm, Gardena tam má svoje produkty, tak já jsem tam stál jako takový ten idiot, co říká, co hledáte? Jo, ale Gardena to tady má to. No, uzu, <laughs> Gardena to tady má levnější lepší, nebo? Ne, no, levnější asi ne, ale to, a to jsem vůbec nedělal, tam jsem vždycky jenom se napsal, že jsem tam byl, mm. a nebo jsem prostě na, na kompu vyfejkoval, že jako ten, ten list, že jsem tam chodil jo. a pak jsem si to nechal proplatit, protože to bylo absolutně dentní a já jsem byl že jsem tam nechodil. Pak jsem dělal v Meka, nebo v KFC. Jo. Ale něco jsem tam... To jsou brigády tohle všechno. No, něco jsem tam dělal v plně nicotnýho chviličku. Nicotnýho. Pak jsem uh, skládal nějaký věci, nějaký, na, na kole jsme jezdili skládat nějaký hračky, nebo to, to už taky vůbec nepamatuju. Pak jsem dělal na VZD, Wow. To bylo hrozný, ty co, Vy, GZD, co jo. jsem tam dělal? Co to bylo za rok? 87? 2000, nebo já nevím, jak to bylo. 2019. No, prostě na takové slunce se <laughs> chlívy tam byly. Co jsi dělal v JZD? Hrozný věc. Optimalizoval dojení krab. No. Uh... jim grime. <laughs> <laughs> oni pak ne... A proto máš teď mlík, ty prasata. Oni pak neměli mlíko. Ty jsi k tomu vrátil, <laughs> že jo? No dělal jsem tam, byl jsem tam taky na nějaký praxi nebo ne, no a... A co jsi studoval? No zemědělku. Aha. Jako provozně podnikatelský obor. Jako tady? V, na v tom? Českých Budějovicích, ale první českých rok... Českých Budějovicích? No, první rok byl uh, se seznámení tady, se vším. Co se tady dozvídáme o tobě? Ty jsi ž, let, kus to? života v Českých Budějovicích. No, českých Budějovicích bych chtěl žít každý. každý. Z čeho ano, to no, je? To určitě. Z čeho no. to je? Nevím. Takhle reagují lidi, kteří neví, z čeho to je. Řekl, no to určitě. To já teda Tohle nevím. že jo. No. No, tak to já vůbec neto. ne to. to ne. já neznám. Hele, dělal jsem tam. dělali, dělali se tam různý takový otravné věci, které já jsem nechtěl dělat. Takový jakoby Třeba pracovat. vozit sem tam, sem tam, furt něco vozit, takový jakoby úplně pakárny. Co vozíš jako? Hnůj třeba. Hnůj. Hnůj nebo uh, to Bylo vidět, že oni nevědí, co s náma, tak nám dávali takový ty, jo, jo, jo. ty práce. A mělo to být na celý týden. Já jsem strašně smrděl, ale jakože jsem to, to se nedalo vyprát. To nevím. Ne, bylo trochu zima, ale strašně smrad. Všude A jsem mouchy, já jsem jim říkal: je. Hele, uh, já to tady nechci dělat takovéhle věci. Dejte mi, uh, nemůžu prostě skončit. Dejte dřív. mi tušku papíra, dobrý být. Já... <coughs> co? A dejte mi pět minut. A bude z toho hejt. Ne, a říkám, nemůže, nemůžete mi pustit dřív domů a oni, no tak jedině, když uděláte jako něco horšího, nějaký jako horší tásky a říkám, jo, klidně, klidně horší tásky a vyfasoval jsem tři odporné tásky. Jeden bylo draní peří z, jako z hus, to bylo zeleka nejhorší, protože to strašně smrdělo. Mě z toho bylo, Fakt já myslel, že budu blít furt. A bolela mě z toho hlava. To byl jeden den. Měl jsem tři dny místo sedmi. Druhý den jsem byl, že jsem měl vykydat takýmu plemenýmu praseti. takovému tomu uh, velkýmu. A dneska který... to děláš zadarmo doma. No, ale to bylo... Já mám takovýhle, že jo, prasátka, hmm. kamarády. A tady to bylo prostě... To bylo takhle vysoký. Jo. To bylo fakt takhle vysoký Hrutáně, svině. Ty, Takový... To mělo snad takovýhle koule, ty vole to táhlo za... A nekecám, nepřeháním. Fakt takovýhle koule a takhle mu to trčelo ze zadu takhle jako uprle. Sotva to nesl. Měl normálně štětiny a já říkám, do co to je? A oni, no takhle vypadá prase, když se nevykastruje. Hmm. Okay. takhle vypadá normální prase když a se nevykastruje, a to... tak je obří prostě uhum. a má prostě srst trochu uhum. a jmenoval se nějakým jménem a už nevím, tonda nebo něco a prej, no, A teď tady čekej a oni mu ho nejdřív ukázali a říkali tady v les, eh, voncem, my ho sem vpustíme a ty rychle poběžíš a někde to jako zavřeš a ten, ten systém si moc nepamatuju něco jsem tam měl udělat a ty se tam čekal a, a, prej, a, mne, a buď daleko a já, jo, jo, jo se přiběhli, to otevřel a tam fakt vběhl takový splašený, co ho nepouštějí ven. Jasně. Yes Obří a já, pěle, ty vole. A teď jsem se takhle po stranách takhle nějak, někam jsem zales a tam jsem to vykydal a bylo a oni, dobrý, dobrý. Ty jo. A já, co je jako, uf, dobrý. Jako, že se tam asi bojí ty, ty yes studenti a se, jak jsem nevěděl, jak vypadá, tak jsem tam vlez. Mm. Tak mě budu spustit domů. A třetí den jsem to mě takhle vedl někam a říkal jenom budeme dojít takovou krávu nemocnou a já jo jo tak jsme tam přinesli a budeš jenom držet a já tak OK. Tak jsem jí měl takhle chytit, jakoby jí zvedneš vocas, ona pak jako se nehejbe, uh -huh. tak jsem jí zvedl ten vocas a on jí začal dojít, ona měla úplně červený to vemeno. A ty vole, to byl takovej smrad, ona ho měla nějaký zanícený Jasně. a oni do, z něj dojili hnis prostě. Oh, oh, oh. Ty vole a když, jsem to, když se to skončilo, tak já jsem tam takhle jako byl a on prej, ty vole, ty jsi první, co se tady nepoblil. A můžeš jet domů. A já, super, Takže jsem, to jsem odjel, to bylo JZD. A pak po škole jsem začal dělat ajťáka, takže nejdřív jsem dělal takovýho to, co leze pod stolama, pak jsem začal trošku servery. Pod zokněma. To moc ne. To moc ne. Pak, ne. Pod, pak servery trochu, pak a už víc nic. lidí, pak jsem vedl lidi, jo. pak jsem teď jsem jako takový manažírek rádoby, rádoby, technik a spíš hlavou pracu. A jo. už se toho tolik jako nedotknu, toho, toho konfigurování a tak, a spíš jako řeším, jsi jsi... jako aby to fungovalo. Vypnul, zapnul. Tak, ano. Vypnul, zapnul. <laughs> Vypnul, zapnul. <laughs> to je dobrý, no. Holi, já jsem toho dělal fakt hodně, no. Hmm. Jakože, dělal Vypnul. jsem na stavbě, tebe. V kuchyni jsem dělal, měl jsem hospodu. Měl jsi hospodu? No, fakt. Pengla jsem dělal, hospodě, kuchaře, že jo. v té vlastní taky. No Hospoda byla zajímavá, to už je hrozně dávno, jako to stálo pivo 15 korun ještě. Hmm. No, nebo no, 13, Pět. možná. 13, to ne. Já si pamatuju, že e, když mě bylo 8, tak stálo pivo, 5 korun. Ale dělal jsem i v, v televizi nějakou grafiku. Uh, to, mě, to mě bavilo, tam jsem dělal docela dlouho, tam jsem jako dělal takový ty, já vím, ty tabulky do těch zpráv a do počasí. A... Mm -hmm. to, bylo tak, to, bylo ten, to bylo tak, to je tak 20 let už, no. To bylo docela zajímavý. zajímavé, no, byl jsem boom -bap, že jo? Yes. Prodával jsem auta. Yes, yes, na no to jsem zapomněl. Tři vlastně. To tam... bylo zajímavé, tam jsem vlastně, prodáváš auta. Bylo vlastně jako, v autobazaru. Prostě. Podáš auto v, v autobazaru v nejmenovaném, a vlastně uh, ten autobazar je založený na tom, jako že vlastně tam láká ty lidi prostě po telefonu, že ty si v podstatě klikneš někde na auto a oni už vědí o tobě úplně všechno, je úplně ti tam volaj a jedou, jezdí pro tebe. A vtipný vlastně jako úplně, ší, nebo vtipný, vtipný, smutný, šílený je to, že vlastně tam jsem zjistil, že. Lze dělat v práci, kde ti vlastně úplně všichni lžou. jako no. Zákazníci, tvý šéfové, tví kolegové, mechanici, a tvé prostě vlastně. hotel. Zákazníci lžou v čem? Tak zákazník hele, třeba... Když neby... ti prodává to, to ne? No, víš, jo, jsi, takhle třeba víš, jo, tohle, jo. anebo prostě, jako, že fakt potřebuje třeba něčím odjet a vlastně ty jako ve skutečnosti tam s ním chodíš třeba v lednu v minus 15 a on si jenom prohlíží auta. Jo, jo. A řekne ti, že to teda koupí v květnu. Jasně. A ty jako tam stračí s ním vlastně pět hodin. Jako... A jsou fakt lidi šílenci. Fakt hmm. lidi normálně má v minus 12 s dětma venku a hmm. zkoušejí se si auta. Hmm. To ti nenapadne, že bys vzal své dítě v minus 12 a zkoušel si auta. Jako, Já. že to se tam zkouší. No, tam oni řekne. si sednou. Se, manželka si sedne za řidiče, manželka si se nevedle, otevřou si kufr, do kufru kočárek vemou si sedačku, umístí si sedačku, dají sedačku za fotra, dají sedačku za spolujezce a takhle jako tě tam vysílí prostě jakoby v zimě. A vlastně vtipný bylo to, že oni to dělají jakoby všechny ty autobazary, že inzerují prostě vlastně auta, které nejsou, že? který neexistují. No, to vím, no. Takže prostě tebe, jako ti tam nalákají tě, Uh, ale ti tam tvoje lidi, o který ty se musí postarat a ty vlastně ty lidi přijdou na auto, který není. To ale model. je nějaký podobný. Jo? Ale no, lepší. Je nějaký, nějaký, podobný, který stojí třeba o sto víc a má na je to o ale, dáj, víc. ale, daj, ti na něj úvěr. No, jako... Hrozný, jako. Čelem by víc. No, takže to bylo, to bylo zpátky. určitě taky zajímavé. Tam jsem se naučil, vlastně dá se říct, jako, že zvládat stres, Uh -huh. ne, jo, že děláš fakt šest věcí najednou. Musíš uh -huh. se vyznat ve všech těch ložích, které na tebe jdou. A ještě musíš jako prodávat ty auta, že jo? Protože uh -huh. na tom je jako, aby měl prachy, že jo? Jasně. Jo, dělal jsem i nějaký, nějaký čas jsem dělal i taky v rádiu. V rádiu jsem dělal, dlouho. to jsem dělal, to jsem dělal no. let. No, do toho ten jakoby boombev, teďka jezdím uh, dročku, jezdil jsem letiště pět let. Je uh -huh. Prostě s cizincema, ano, takže Tož tak? Což je hodně, tož mm. je hodně. Mm. Já teda ještě, uh, máme tady, budeme dneska rec recenzovat nebo mluvit o dvou deskách, mm. jedna z nich je Robin Hood a druhá z nich je Kasanova Bulhar uh, Flex Symbol, tam je důležitý jít vlastně u toho promování do Hero, že uh, v této verzi bude jenom jedna deska, jo? Obě budou jenom na herohero.co hmm. a, a to vy máte rádi, ty recenze těch desek, no, to je takový, jakože já myslím, že recenze desek se dneska už moc nedějou, nebo recenze, takový to pokecání o deskách, že Teďka to možná zase, začíná, že recenze. protože zase. jsme to rozjeli. Jo. Trochu. No, tak to si myslím, že ono to zmizelo, jo, ono to, jakoby hodně um, zmizelo spousta takových těch dobrých věcí, jako který v té hudbě byly, v té komunitě, Jsou takový přáhrání, v klubech, párty, recenze desek, jo, tyhle ty a tohle si myslím, že je taková jako dobrá věc jsem rád, že to ty lidi jako vy zajímá hodně mm -hmm. jo, samozřejmě nikoho to nezajímá jako a ty, co to sam... zajímá, to zajímá hodně, a ty, co se nezajímá, to nezajímá to to vůbec, vůbec no jako myslím si, že ty fanoušci některý samozřejmě s náma nemusí souhlasit, obzvlášť, když mají jiný názor na tu desku, tak ale v tom je, to je, o to je to hodnotnější. Ta diskuse. My, my, tady nesouhlasíme mezi sebou, že? takže no. to je prostě normální. Úplně. O to je to a hodnotnější. Ten, a ten názor se může i vyvinout. Jako to, může že si to poslechneme a řekneme, že se nám to nelíbí, tak jako já jsem ty některé desky slyšel třeba jenom třikrát a po čtvrtý se mi to může začít líbit. Jako, mm -hmm. to je těžké. Jako. Je to spíš taková zábava, ne? Je to taková zábava, je to prostě první reakce. Nebo je to vážná věc? Hele, já už to vážně neberu. Já, jsem, já jsem bral vážně. Jako nedá tak. se to považovat, že náš názor je ten relevantní. No, je to já můj jsem názor. Jako... Já, no, jsem bral... ale... já jsem to bral vážně. Uh, jako by hodnocení desek, jenom do té doby, než jsem zjistil, jak moc vážně to berou ty lidi. Hmm. Jo, což mě vyděsilo. Jako ty umělci nebo ty, fanoušci? oboje. Jo. Umělci i fanoušci, jo. Jo, jo. Umělci to berou mnohem vážněji, než vlastně ty, <laughs> jo, jo. Jako, ty to nesnášej. Ty máš, no, no. máš dojem, že ho prostě bodáš do srdce. Jo, jo. Jo. Nebo že mu kouříš jako, v vlastně, jo. jo. Že ty, ty, maj, ty prostě nesnesou kritiku. To je prostě, to je jako obrovská, jako víš co, a mm. přitom jako ale proto ty recenze postupně, jako já si myslím, že i spousta lidí to nechce dělat tady to. Nechce, protože je to taková to černá práce. Je to nepříjemný, ztratíš no. Nervy, ty, všichni ti no. volají, to, Jak distracky. je to tady malý, tak se s nimi i znáš, tak jako je to takový no, divný, to, jako říkám někom, význam. že si no právě to moc dobrý, nevíbí, jako. uh, uh, ty menší podcasty, že jo, tak ty se s nikým neznají, takže no. ty to mají v tomhle jednodušší. Hmm. Zase o tom tolik neví, ale. Ale zase o to jsou pro to nadšenější, jo, takže všechno má svoje pro a proti. Takže kterou deskou začneme? Sam, no, takže jsme poslouchali Zuta a... Zuta a Kasanovou Bulhara, Kasanova to už jsme, jsme říkali. Bulhara. Ale kterou začneme? Mm -hmm. no, tak tak bulharem. Tak, bulharem. <laughs> tak Bulharem. Tak Bulharem. Tak Bulharem. A kde začne? Tak pojď Bulhare. Já? <laughs> Jak chceš. No, mně se líbí za prvý cover. On se mi líbil hned. Tak říkám, tak se to pustím. Ale... Co, co se ti ani líbilo? barvy, jak má tu kuklu, nebo co to má. Jo, ne, ne, jo. Líbilo you. se mi to, i, i ten kožich. T... Prostě no Mně se líbil ten jsem. nápad s tím dresem, no. že se tak, jmenuje, ale třeba by se mi líbilo, by mi přišlo uh, lepší, kdyby ho měl jako na sobě a byl třeba vyfocený zezadu, že ho má na sobě ten. Mně se jako, líbil jako prostě, přišlo. OK. Jo, to a uh, měl jsem k tomu takový trochu despekt, k tomu, kvůli tomu té předchozí desce, tam mě moc nebavila, hmm. nebo se mi nelíbila spíš vůbec. Takže jsem si pustil první písničku a říkám, no tak to je to samý, zase takový ten up tempo, jako ono to... Jo, jo. jo tak říkám, hm. no. to má breaky, jako, No, tak break jsem to jako tak jako projížděl a říkám, ty vole, to je š to se mi teda nelíbí. pak říkám, tak si pustím Zuta, tak jsem poslouchal Zuta, to je pak zase na jiný vyprávění. A říkám, no ale ty já jsem to neposlouchal pořád, mm -hmm. tak se to musím poslouchat víckrát. Tak jsem si to poslechl po druhý a říkám, to, tam nejsou jenom ty rychlí, Protože já nevím, já ty rychlí nějak jako do, do té doby nemusel. Nějak mm -hmm. se mi to nelíbí. Jako. Ale zjistil jsem, že tam jsou zajímavý docela bity, tak jsem to jako, tak jako začal víc vnímat. A po třetí už se mi to začalo líbit. A začaly se mi líbit i ty rychlé písničky. No já nevím, jak tomu. On to je takový trend, že jo, teď, že docela se objevují takový zrychlený, jako 4 by 4 nebo jak to říct, prostě beaty, nebo že se to i změní v jednu chvíli a že repou rychlejc. Nějaký jaký Detroit, nebo jestli jakýho se toho říká? Asi, no, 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 ne. no, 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 hmm. takový jako houseovo, no, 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 no. A uh, tak říkám, dobrý, docela mě to začalo bavit a nakonec se mi to začalo fakt líbit. Mm -hmm. Docela jsem sám sebe překvapil. Nějak jsem do toho jako víc, začal jsem to víc poslouchat, pře, pře, jakoby překročil jsem takovou tu humpoláckou flow, tu jsem pak pochopil, že jako schválně, že uh -huh. to je takový jako styl uh -huh. jeho uh -huh. a uh, začal jsem tam chytat takový docela vtipný jako momenty, že jsem se jako tak pousmál a to. Docela se mi líbil i ten ICL, toho teda jsem jako vůbec nechápal předtím a bavil jsem se se smekem chviličku on říkal, že já jsem, protože já jsem nějak hlasoval v těch Andělech uh -huh. a říkal jsem Smekovi, že jsem mu hlasoval pro to, pro desku a ještě... To můžu to vlastně říkat? Jo, můžeš. Šína a Ektora jsem tam dal, protože jiný uh -huh. desky se mi nějak extra nelíbily. No a on říkal, ty vole, to, to a co ICL anebo Casanova, a říkám, to mě nebaví, kámo. A on tak to seš divný, ještě nebaví. Prostě tyhle ty dva, místo toho se ti líbí Šín a Kalin a tohle, a já říkám, no tak já si to teda pustím znova. A nějak, nějak mě to začalo bavit a ta deska se mi prostě líbí. Líbí se mi skoro celá. Je docela krátká, mi připadá. 19,5 minuty. No, je to takový... Ant... Fakt, jo. 19, je to docela knos, krátký. Jsme dostali 19,5 minuty 9 songů. No, 9 songů je to krátký a mě to, mě to nakonec bavilo. Aha. Takže má to super beaty. Takže já, za mě dobrý, jako to fakt... Abych Já bych tomu dal tak 7, 8 z 10. Uh -huh. A nic víc, jako překvapilo mě to, že, že to je, e, líbí se mi, že mi to jako donutilo přijmout ty, ty rychlejší e, bíty. No co mě to fakt bavilo, no, no? Za mě, za mě cool. Tak to jsem fakt nečekal, ty. Já taky ne, mm, ale jako to jsem upřímně... fakt jako nečekal. Ty, já jsem teda si poslech ještě mimochodem jednou tu desku předtím, která mi ve světle této desky, desky už teď nepřijde tak hrozná jako tahle. Mm -hmm. Na této desce mě baví vlastně dvě skladby. Dvě třicet se to jmenuje, což je takové jo, jako jo. fantazírování, prostě jako, že není V <laughs> klubu, ne, No, no Peppers, Přízrak. Přízrak. P to, je dobrý. Jo, to je já. super, jo, protože je já si myslím, tady že... Poslední? No. Poslední. Jo, to poslední? poslední. To pěkný. Protože ten člověk vlastně... já uh, je se tady deska... Hele, je to klasický prostě bulhár. Ten člověk vymyslel úplně... Ten člověk podle mě vymyslel perpetu mobila. Je naprosto neuvěřitelný. Mě přijde neuvěřitelný, že ten, ten člověk má nějakou fanouškovskou základnu, no úspěch, prachy a tohle, jako mně to přijde jako totálně, podle mě ten člověk, jestli bych mu mohl něco jako já říct, tak mazej do kostela a nevylejzej z ní a fakt děkuji Bohu, protože tohle to je zázrak, tohle to je zázrak, jako který se rovná zázraků prostě jako života na téhle planetě. To je neuvěřitelný, to je fakt neuvěřitelný. A co se ti tam jako hlavně nelíbí třeba? Hlavně hele, hele, se hlavně nelíbí, jak ten člověk vlastně co mi sděluje. To se mi vůbec Jako, to, jako, jako, pro mě to dítě prázdnoty. To, který, jsou všichni tak nějak No, vždycky, ale tenhle ten jako na tohle je úplně expert. Jako, jo. Tenhle ten prostě... Nebaví mě ani ta flow. Tím bych začal. Jako, jo. To je taková divná. Jako to, jo, ale flow je to, je to, taková je, to tak, je to underground. Je to, to, na to, co, na, co na co chci vyzvinout, je to, že je to androš. Že prostě se s tím má to fakt, je mu to úplně jedno. A sype to tam prostě, jak e, nedělá si starosti s, nějak, s, nějakou lirikou, vůbec ne. Prostě normálně, jak, to, je jako, když, jako, to je jako, když se bavíš s někým, prostě, jako takový ten, jako, jako, jako že ze srandy jde repovat, jo? Jako, jako, tak, když, jako... jako, když jde prostě, když jdeš v šestý třídě ze srandy repovat, Vlastně nemáš vůbec představu. Já mám pocit, že to je jako schválně, že to je jako. Ale to já nevím, jestli to schválně, nebo jestli to je jako. Já to beru trochu záskou, teda. Já ne. Ale já nevím, já tam já nepoznám, jako ten člověk je. Mě Třeba starší nějaké věci bavily víc, jako určitě, kdy ten člověk byl třeba víc vtipnej, Než je teď. Teď mi přijde, že. že mi přijde, přijde mi schořelej, přijde mi to jako úplně bez nápadů. Tam ty bíty, to je úplně. Vtip, jako to, te, jako myslel jsem si o, o pár českých, nebo já nevím, to asi nejsou koupený býte nějaký něco. To dělají podle jako, mě jeho nějaký lidina. Ne? Nevím, já jsem tam čety já, nevím, a, a myslím, si tam četl ty jména a myslím to... takový konzist, já nevím, já, já to myslím, já že tom, že, nevím, já Nevím, já jsem ty lidi, jména taky neznal, já jsem se tam koukal na to a neznal, jako je tam nějaký český jméno a potom jsou tam nějaký jako cize znějící jména. Mm -hmm. Takže tak to vůbec, to, to mi, přijde úplně hrozný. Fakt mi to přijde hrozný. Jako. Fakt ty, ty, ten přízrak, nebo přízraky, nem teď to má takovou zajímavou atmosféru. Tam mě baví ten člověk, že vlastně, protože jsem nepochybuju o tom, že to má v hlavě hodně složitý. Jakoby, by mm -hmm. Matěj? Matěj Kratej. Matěj že já nepochybuji o tom, že to má v hlavě hrozně složitý a tam se tomu jako věnuje poměrně tady mm -hmm. v té skladbě. Ne jako nějak do hloubky, ale tak jako naznačuje tam, že to je jako složitý být jako chci, uh, musím být, uh, nechci být sám, nebo musím být sám a proto musím být sám. Mm -hmm. Víš, jako to jsou takový zajímavý, jako mm? tohle mi přijde jako zajímavá skladba, ale takový to chválení se a má, má tyhle ty keci, to je taková jakoby klasika a ještě mi to přijde méně vtipný než, já nevím, tyhle Svek, Martin Fenin a prostě takový ty úplně ty, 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 první věci, takový ty dema, jako co vydal, mm -hmm. tak ty... Já jsem, já jsem si ho hodně naposlouchal jako jo, za poslední dobu a přijde mi za první 19 minut, je to takový Mixtape. No, takové, jakože i no, mm -hmm. mi to přijde. A přijde mi to hodně málo. Škoda, že vlastně mně přijde, že ten člověk nemá motivaci. Prostě, jo. Je to takový jako je to, je to taková údržba, vylez někde, nebo vylez z postele, nahrál něco, poslal to. Děj se vůle boží. Ono, jak říkal, jak už jsem říkal, je zázrak, že tohle to někdo poslouchá a myslím si, že jeho fanouškům to udělá obrovskou radost, ale pro mě to je jako je hodně velký zklamání. Jako hmm. Jak se týká, se týká hudby zejména, hmm. ten obsah, ten jsem tak čekal, že ten, jako, tam se nebude, jako ten člověk se ne, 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 jako nebude vyvíjet jako, o, o obsahově, jako, co se týká svých slov. Nebude, nemá jako nebyl, nezažil nic jiného, než prostě, ty, jako když to slyším, tak samozřejmě jména výrobku, jakoby jména oděvů, jako jo, a prostě tohle to mi to přijde, jako se prostě, když se baví jako nějaká ženská. No, to víš co, tak jako ty, ty felas, který to poslouchají, který jakoby, vyprodávají třeba jeho koncerty, tak ty, ty, to baví, mě teda ne. Hmm. Jako nevím, ne, jako... Přízraky mi přijde dobrý, 2.30, je tam pár náznak, jako zajímají mě z toho třeba tři songy, no. hmm, hmm. A, a, je, jako, je, jako je znám jeho tátu, jako, jsme spolu dělali jako v, nějaké nějaký práci, jako, no. tak by mě zajímalo právě, jako, myslím si, že jestli ještě furt stále táta pišnej, to by mě zajímalo. to asi je. Mm, myslíš? Myslím, že jo. Tak se zajistí kůru do konce života. Počkej, to jedna věc je zajistit se, no. jako jo, to určitě, to je jako, o tom, jako že cho, má tuhle tu práci, jasně, ale furt nějakým způsobem uh, hudba ještě generuje nějakou škvál, tak je to super, ale vlastně... A tak se ta... neříká tam nic tak hroznýho, aby, aby ho, nevím, aby ten jako... táta ho odsoudil. Asi hmm, ne? No, já teda myslím, že... To by by to vadilo, kdyby byl tvůj syn? Tohle by, kdyby by, jako tohle dělal můj syn, nebo mi to vadilo. A proč? Mm, protože to je jako, jako nekvalitní. No. Je to nekvalitní. No. To a vždy... tak je to takový styl prostě. To je takový současný městský rap. Je to takový německý styl. Tohle se dělá v Německu dost. Mm. Mě to teda vůbec nebaví, protože ono to, je... ono, to, ono to totiž má působit nekvalitně. I, I jako proto, on se tam občas netrefí do beatu, ale nechá se to tam. Protože je to takový to prostě, že jdeš po ulici a ty to vlastně máš to... nemáš... Jakoby. No jakože ty nemáš vlastně moc čas repovat, protože když žiješ v tom městě a tohle tam tak jako vysypeš prostě a jdeš a jdeš dál, ale by swag prostě. Mně to nedává smysl, že No, No to jako, chápu, no, jako, to, protože... To prostě nedává smysl, jako my tam neslyším tam něco, by mě jako... No, je, je, je. Zaujel, jako já ho sledu, protože prostě mě nutíš tady poslouchat jeho desky několikrát za rok, takže jsem si to jako když vydá. Když, když vydá. Takže jsem si to jakoby naposlouchal, mám to, i si občas sáhnu Mám to v telefonu, takže hmm. si to občas pustím v hmm. A dá se říct, že vlastně ty věci, které se mi nelíbily předtím, tak teď už mi nepřijdou tak hrozný, jako, jako že to má sestupnou takovou tendenci. Mi to jo. Přijde. No, tak mně přijde, že... Ale sorry, jako jo. vlastně jenom jestli ten člověk jako nebo vůbec, jako, jestli to, jako ty lidi poslouchají, jako, který ho mají rádi, hmm. tak já proti němu vůbec nic nemám. Já jsem životě toho člověka neviděl ale vlastně jako přijde mi to absolutně neadekvátní tomu jako hypu té slávy, která kole, kolem mě je. Mm -hmm. Že je to založený na tom, že vlastně se poslouchají výrobky, které jakoby on takhle jako, jako prodává. Jo. To mi přijde fakt jako totálně zázračný. Jako myslím si že opravdu, že tohleto jako překonat, to takovouhle štěstěnu nejde vůbec. Mm -hmm. jo. Láďa. No, já jsem byl zvědavý. Uh, moc se mi nelíbí, že to vydal zase na Vánoce, udělal to už po třetí. Už mm. mi to přijde trochu trapný. vymyslel bych určitě do budoucna něco jiného. Jako si někdo může říkat, ale to je taková tradice, tak já si myslím, že to není dobrá, tradice, nebo jakoby, že není dobrý mít takovouhle tradici na vydávání desek zrovna. Mm. Že si myslím, že každá deska by měla být trochu jiná a všechno by mělo být trochu jinak. Mm. Ne, včetně toho vydání. Když jsem to poslouchal poprvé, jak mě to nějak nezaujalo, ale naposlouchal jsem si to a líbí se mi to dost. Jak jsi říkal, taky se mi líbí ty beaty. Teď, jako on, Říká se tam docela dřív, ale mě to jo, vždycky jo. štvalo. Říká tam docela dost. No, ne, dost. Ale něco tam říká. nějaké informace Něco tam, tam je? jsou. No. Taky jsem se občas zasmál, někdy mi to přišlo fakt dobrý, co tam říká. A přijde mi, že třeba ta, ta jeho poslední deska, uh, to nevím, jak se jmenuje teď, ale že ta byla taková jako, že tak byla taková jako hi-hi-ha-ha. Taková narychlo, Texty, no. no. A tady to je taková vážnější, myslím, že cítil jsem z něj dřív, poslední dva roky třeba, že je v takový křeči, že moc mm. neví, co dál, kam dál. A přijde mi, že teď trochu jako začíná uh, Vyhrávat boj sám se svou hlavou, nebo něco takového. Jo, že, že Předtím zase... to bylo jako, že takhle by to asi chtěl, aby to znělo, mm, no. ale teď už to zní podle mě tak, jak on. No, chce. spíš mi přijde, že on dostal nečekaný jakoby impuls nějaký. Boom jo. v té kariéře a že se toho trošku uh, Mhm. Protože ho všichni milovali, a pak najednou hodně lidí svičlo a začalo do něj jakoby kopat nebo plivat na ně. V úvozovkách, že, že je furt stejný, že kdo může poslouchat Bulhara, blah, blah, blah. rok předtím ty stejní lidi, že Bulhar je král. Jo? Mm -hmm. Takže to je na, dost těžký na hlavu, jako ještě speciálně, mm -hmm. když máš psát prostě nějaký treky a nemělo bys to tam být slyšet, že vlastně. Mm -hmm. To s tebou něco dělá, že Tak on tvrdí, jako, že to s nimi nic nedělá. Že? Že Jasně, ale, ale jasný, zmiňuje se dělá. o tom. No, to víš, že na jasný. sílu neceněj. Chtěj, no jako, že fut, jo, Jsou tam ty, fut fut ty. žiju, vy jste tam ne, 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 jo, jo, kopali jo, hroby po Ale jakoby, zároveň, ne, hele, tuhle polohu tam má, arrogantní, ale zároveň tam má uh, udělal jsem spoustu chyb a ještě udělám, byl jsem k... jo. Jsem taky má, člověk. Jo, má to tam. Ale mi teda tady ten člověk vlastně na rozdíl od ostatních vůbec arrogantní. No tak jo, že, takovým... jsem nazval tady tu polo, jo, Víš, jako, jako takový, Tímhle tím způsobem, že tam mm. vlastně je to takový, má tu, možná tím je tím, má to unilou flow, jako nef, u flow ne flow, jo. Jo, to jo. je prostě pro mě to ne flow. Jo. Jo. Ale, je, ale furt jako myslím si, že uh, tohle to si myslím, že je o největší jako výhoda, že mm. úplně na to, na to se, jako že vlastně to jako nezní dobře, pro mě to nezní dobře, ale že je mu to jedno. Což mi přijde vlastně jako Tohle to paradoxně je, je, to se mi na něm líbí nejvíc, že na no to úplně můžu Ale zároveň teda, e, kde jsi slyšel, že se to obrací k lepšímu, teda? nebo že vlastně... No že to, to je můj kytil. pocit z toho. A z, z kterých songů třeba? No přijde mi, cítím z něj, že už není v tak v té křeči, jako byl předtím. Já to mám taky, no. Že ký... Přišlo, že je vyloženě v křeči. Vřím, porovná... víc pochopit, když, když se rovná, tři... tři... Že tři... Je to tři... takový uvolněnější a že zase má trochu pocit, že stojí víc pevně na nohou, než než stál třeba u té minulé desky. Hmm. To mi přišlo takový, že fakt se střílí. Já jako jsem do tmy to poslech trochu. schválně, jako ještě jednou, a poslech jsem si i to Dripolar. Hmm. Vlastně to vyšlo předtím ještě, ne? Před takovou tou rychlejší deskou. A vlastně. Uh... Já si myslím, že teď tápe teda nejvíc. Hmm, já si to myslím, tady. že ne. Že teď... To tam jako... jako Ale že... jako těžko říct, samozřejmě. Nemáme mm. ho tady, aby jsme se Nemáme mohli ho tady. tady. Mm. Někdy bychom se mohli někoho vzít a zeptat se o rovnou. Mm? Nežíš, Bůh být, no. schody a Jedně, potom ho vytáhnout. By nepřišel. Ten by určitě nepřišel. Ten by určitě nepřišel. Nevadí. No tak budeme, budeme čekat na něco dalšího. Až přijde. S... To si myslím, že. Nebude, no, a to třeba tak, teda dořekl, Za mě jako pozitivní mm. signál, řekl bych, že je to jedna taky, nevím, z pěti desek nejlepších za loňský rok, nejzajímavějších. To ona vyšla minulý rok? Ale... No, ještě loni, že? Aha. Na Vánoce. Mm. A prostě on je, on je, on má super hlas a je prostě v tím, má, jako je to silná osobnost a v momentě, kdy není úplně, kdy to není takový jako v křeči a je to uvolněnější, tak ho mám hodně rád. Hmm. Mám hodně rád ty jeho věci. Tady to je takový napůl, hmm. že je to takový most, tvrdý pro mě od něj. jestli to dává smysl, hmm, jo, že jo. mám, že jako, Máš radši tu jeho polohu, tak Mám tu... radši jako jemnější, vlastně. že nemám moc nelíbí se mi moc, že rapuje jako má, jako máš problém s tamtě co. už Vím, že to vůbec jako není von jako. No, jasně, no. Takže něco na, jako napůl. Pro mě hmm. pozitivní signál. A, a myslím, že by mohl prostě jít zase někam. Že by to mohlo... Pozitivní prostě. Já mohl si myslím, směřovat. že by ty desky měl dělat díl. Jako, Protože já to, už no. jsem ho jako trochu odepisoval, víš? No, Já právě já taky, já už no. jsem si říkal, ten už, ten už nevím, jestli se jestli tam něco vymyslí. A... Hmm. Tak on nevymyslel zase tak nic převratného. Jako a zase to zní není... jako úplně originálně, že jo zní originálně, to určitě. To hmm. jako... A to je docela těžké dělat něco jiného, úplně, než prostě vězný Máš, Nintendo, máš tak... svoje limity. A ve, ve chvíli, kdy ty zjistíš, že jakoby moc limitů překročit hmm. nemůžeš, tak hmm. spokojíš se spokojíš hmm. se svým vlastním a uděláš to, co je jako nejpřiroznější. Ale... Což je super. Jako. Ale přesně, chtěl bych od něj víc ty příběhy. On umí psát takový ty hořký městský. Já. příběhy, mm. tak chtěl bych tohle od něj slyšet víc, než uh, budeš mi problém, dostaneš ránu. No, já já a Bruder, tady ty jako mm. ho, na kterých už napsal za kariéru mm. 30 takových tracků, který jsou všechny jakoby stejný víceméně, že jo. No. Dá, Dávají mi prostě příběhy. Ono by se na to musel potom, ale kdyby to byl von, by, byl tak máš tušku v ruce, tak bys to musel brát jakoby koncepčně, což si myslím, že čehož on vůbec není schopen. On tam prostě pošle to, co jako tak cítí. Na ten Těžko říct, já nevím, jako... jak dělá hoďbu, no. Ale jako je já... inteligentní. Jako inteligentní může být, ale rozhodně si myslím, že nemá jako talent na to, by dělat věci koncepčně. jako. Hmm. Hmm. říct. Co papáš? Zmrzinku. Karamelovou. <laughs> karamelou. <laughs> o koupil karamelovou ruskou zmrzlinu, To mi teda nechutná vůbec. <laughs> je to je nějaká umělá středka, mě, že tohle tam není. Nějakou... Nevím, ale je to dobrý. Počkej, takže kde se to dělá? Tady. Viděl jsi to? Já jsem dal tohle. Hmm. Jo, viděl. Mě poslala Bára, můžu se tě něco zeptat? Proč se stvářil tak? Nejdřív mi napsal, můžu se něco, můžu se něco zeptat? A říkám, tyva, na co? A potom mi poslala tohle. To je dobrý. Tak já jdu. Já takhle vyřezávám totiž vždycky. Tyva, takže začíná bravo poradna, lidi. Bravo poradna. Yes. Hmm. Takže tři experti vám poradějí na to, jak žít lépe. Nebo to ukončit. Žít samozřejmě lépe. tak šup. Mňam, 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 Ty hodně žereš, viď? Jo. Tady vždycky něco sežereš. Kdykoliv starý mám nějaký jídlo, tak to žereš. Tak jdeš. Tady v reálu je fakt super, vše dobrý a je tam jiskra, ale dopisování, děsběs, hmm. co si mám myslet? Tak neumí psát ten člověk. Mě to vlastně. Třeba mě, to, mě by to přišlo, že to je právě cool, protože uh, ten jako osobní kontakt je určitě důležitější než dopisování a ten člověk třeba jako nerad píše. Moje manželka třeba taky si se mnou nerada píše. Jako moc to nebaví. A v reálu je to super. Ale mm. zprávy jako jsou takový mm. jako, nějaký rychlý moc a jako, že by mi odepisovala nějaký super vtipný jako komentáře, to se teda taky říct nedá, ale... No, jsou to jiný disciplíny. No, no, někomu, no, někomu to třeba nemusí jít, nebo ho to prostě mm. nebaví. jako. A ne, abych si nemyslel o tom vůbec nic špatného. Mm. Já taky ne. Nic, nějak bych to nehodnotil. Jako jestli je, že ono dneska... už, promiň, poky, Určitě lepší, že... V reálu super a špatný psaní, než naopak. Super no, takže... psaní a potom. No, tak no to ale to, nebo to, jako, jestli se častěji nepíšou, než nevidějí. No, tak to je, to je možný, jako, jo. Jenom tohle, to je jako polem. No, jasně, můj tak, pohled. to je takový obecný, obecná pravda. Hele, tady je uh, můj kráš, 24 let, jakože ten jasně. jeho kráš, její 24, spala se starším frajerem, který je její šéf a je mu 60, kvůli lepší práci. Odsoudili byste jí za to? Je to jednou úplně. To nejsou, nejsou moje boty jako. to neznáš jako tu situaci, nevím. To je. Jedno, jako moc to je... by se mi to nelíbilo, ale asi bych se snažil jako počkat, jestli to bylo jako, jako jednou a naposled a, a tak dále. Jako. Ale ne, byl bych z toho tak jako malinko hmm. rozladěný hmm. asi. No. Kdyby to byla strategie, jak to v životě někam dotáhnout. Hmm, strategie to, jsou různý. No. Těžko říct. Je to svítí mi tam nedostatek sebehodnoty. Asi. No, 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 takový trochu mm. divný. Jako, no. mm. ale, ale jako odsoudit, neodsoudit, jak ši... to si je, víš, co to je takový... A jako... třeba je ten 60 letý chlap jako fešák. Mm. No. Co vypadá jak, ne, nevím. jak moky třeba. Nebo bolek polívka. <coughs> bolda, Bolda. bolda. Těžko bolda. říct, jako no. jako ne, nějak extrémně mi to nevadí. No super to není, ale jako... Takhle jako položený na stůl to zní docela divně. Takhle, jo. Okolnosti to můžou nějak jako... Mm. Ona by nám to vysvětlila asi. No, ty jo. Proč se to dělalo. No. Je těžký vybírat, no. Ale já si myslím, že vlastně tyhle ty, tyhle ty pohledy na ty vztahy, jako jak jsou jednostraný, mm. tak to je, to je hrozně málo. Mm. My jsme otřali, Ale tak, tak oni to asi neberou jako, že tak a teď je to takhle. Ale jako, že třeba jim to řeklo už pět lidí a i my, tak už... Že bychom jako? mohli dělat něco takového jako pomáteš, Cheaters? Jak? Uh, jo, jo, jo. K nám vyšetřovat. Jo, jo, to bylo hrozný. A černo... máme tě, ne, ne. Černocha na parkovišti. <laughs> jak jak říct holce, že mám malé přirození? No, no, prostě jí doříct. Jak, no, jak to udělal? Ne. Ukázat jí asi. No, mm. se, pojď si šáhnout. Pojď, pojď si šáhnout. <laughs> a ona, a už, to už ti mm. stojí a ty řekneš, bohužel jo. To musíš za sebe, ale musíš být zase dobrý v něčem jiným. Mm. prostě, no jo, tak to jsou takový. To jsou prostě... Jako podle mě nejhorší je si za to stydět. Mm. Nebo dávat najevo, že seš to v pr... a to. Mm. Možná asi nejjednodušší je prostě říct, takhle to je a hmm. některým holkám to bude vadit, některým ne. A hlavně a tak můžeš, ne, nemůžeš nemůžeš... být nebo, nebo s velkým pérem. No. Že se třeba si řeknou, jo, super, a pak ty vole, a hlavně, to s tebou nebaví. Ne, nemůžeš jako. přece říct, že máš malý péro, protože ty jiný nemáš přece. Hmm. Takže jako to by se musel srovnávat s ostatníma a to přece neuděláš. No. Takže ano. pro ní seš tam jenom ty. Hmm. A některým a, to jako nevadí. No. Jo? A, to a jak prostě... to nemá cenu srovnávat, jakoby... Předpokládám, že normálně člověk normální člověk uh, nevypadá jako člověk z filmu hmm. většinou, to, no? nemá, a většinou to porovnáváš se. Protože uh, to, jiný nevidíš. S, nevidíš, s, s nevidí. se má Jasne. to vůbec nemá smysl. Takže jako normálně bych to vybalil na ní. ale seš nechci, Když tam bude sebevědomý, sebevědomí, tak to podle mě zase tak nevadí. Tohle jsem si vybral. Už jsme mi to posílal. Já to vím, co to bude. Tak, víš? šup. No, Chalupářské potěšení. Jo, počkej, tak to nevím. Ahoj, poslední rok se mi stává, že se uprostřed noci proberu, zbudím svoji holku a začnu jí polonáměsíčnej svádět. Nikdy dojde k sexu. Přítelky jim to nevadí, spíš já mám z toho trochu uh, Dominic se... Ferry feeling, jelikož tak trochu spím. <laughs> jelikož tak nějak skoro spím. Máte zkušenost, je to jen neškodný instinktivní put nebo něco vážnějšího, dík. Já to taky znám. Uh, jo. To mě vždycky hrozně bavilo. A vlastně jako já myslím, že to byla i dobrá zábava pro všechny. Prostě má hnípeš. A na najednou jako u toho najednou prostě dává. šáhneš. Ale tak jako na půl, víš, ale na půl, napůl nevíš. nevíš. Prostě no, jako no. když seš, to je jako když spíš na tepu s někým nebo na půl no. zvonej. A teďka najednou, ale fakt potom se samozřejmě zbudíš, protože se to jo. děje, jako... A už se to děje, takže už, a už se to děje, na a samozřejmě. A teďka najednou prostě samozřejmě <laughs> a je to mě to přijde skvělé, ale je to nějaká jako nebo může to, to být. To není. Může, no. To jako se, víš, že je to, to dělá, nějaký, nějaký půdový. Jako, no. Ono se to popisuje, prostě jako, ale ano. není to úplně přesně tohleto, že nějaký lidi to dělají a že jsou schopní to dělat i s lidma jako Třeba, že někam jdou ven jako ah, a space cizíma tak to je jiný, Ale když jsi v posteli se svojí buchtou, tak to je jako mega příjemný a to rozhodně pohledě. to není úplný. A je to prostě přesně. Je to a takový. není na, ně, na tom nic jako špatnýho? Ne? No, Když se ne, to, to, ty, mě to mě není. líbí, tak je to super. A to na... se mi kolikrát stalo, že takhle v tom polespánku jsem to rozjel a pak se to teda rozjelo. A já, počkej, já chci spát, ale vlastně... <laughs> Tak, jako, ale to ale, takový, se já jdu no, no, počkej, co, ale jak seš v těch jako jak seš v tom, jak, jak seš v těch snách, jo, tak je to jo, fakt jo, jako jo. I lehčí, je lehčí. To na můl, jako jiné. ve stavu bez tíže. to. Jo, je, jo, to je dobrý to jako. A je, tam je to někdo, normální. Je to normální, já tam píšete teta po těm, že to taky zná, takže jako, jako no. to zná spousta lidí. Pokud jako. to přítelkyni nevadí, tak mm. se nemusíš cítit špatně. Je to cool. Proč je samota tak návyková? Protože jsi bezpečí. Protože víš, co se bude dít. Seš bezpečný. Hmm. Musíš sám se s, sebou. Někým, s někým vyrovnávat, no, s někým bezpečí. hádat. Hmm. Je to prostě, je to, je to to bezpečí. No, no. Hmm. Je to, to jsou pro zároveň Nejsou problémy. Nejsou, takový. ale můžeš to dělat fakt dlouho a pak budou. A pak se odpojíš. prostě. Hmm. Odpojíš se, začneš se odpojovat, abys byl bezpečný. No tak člověk musí to rozpoznat ve chvíli, kdy to je už moc návyklý. No tak já jsem to třeba dělal už jako jako teenager. Já jsem se jako e, snažil Zavzával. izolovat od, jakoby od rodičů. Hmm. Jsem hodně ponocoval, abych je nepotkal. Seděl jsem u kompu furt. Hmm. A tak. Tak hmm. to asi je ten odpověď. Co mám dělat, když si nechce, když si holka nechce holit pod paží ani nohy. <laughs> Kýv hol sám. Jako podpaží. Podle toho, ty jo, jak podpaží to vypadá? by mi asi zase tak nevadil a ty nohy vypadají teda fakt divně. To vypadá mm, to už fakt je, divně. To je, že když máš 14 letýho kluka. No, ty. To, jako ty chlupatý nohy na holce už jsou fuck fakt divně. Musíš strčit jako. nohy do Vltavy. A oni ti opadají ty. A oni ti opadají tady sami. Navždycky. <laughs> Navždycky mi opadají z Vltavy. Jo. O? Taky jako do noč, na romantickou ale jako je pol, tam, Je tam mnohu, no, ne, no. ale jako blbý nutit... Nemůžeš ji jí nutit, no. no. to podpaží, jí no. nemůžeš, no. Tak jí prostě opusta nebo se s tím směř. A tak ono je to takový, jako víš se to pyžmo toho člověka, jako pokud to není... Pyžmo je v pohodě, ale chlupatý hmm. nohy je trošku hmm. na mě chlupatý no, na něj šíkávat, no, tak jako nechce, nechce, no. Huh? no. Tak třeba proč nechce, bych to se s ním... buď bych se zeptal, proč to nechceš, nechceš, a ona řekla, nechci, tak bych se na to vysvětl. Hmm. Vzal bych si jí chlupatou nohu. Hustý. Což je hodně open minded v tomhle věci. Hmm. Dřív se neholili nohy. Jako a dřív, dřív se neholili, dřív. pak se všechno ani, holilo. Ani a teď pepiny, je to tak jako ani pipiny. Dřív, dřív no, se neholili no. V Já jsem... Tu jako, ty lidi. Ale je, to, bylo hrozný, jako, to bylo hrozný. to bylo hrozný smrad. Ale... chodili v sukních s chlupatýma. No, no, jasně. jasně. Přes Silonky tam rydě... měl takový černý, zauzlovaný vole. Fakt ty jo, no? jasně, to se vůbec neholelo. A to, to ve filmech neví. není vidět. Mm. Se volilo pár lidí. Fakt a jo. Číča, roky, a číča jako oholená, to jsem viděl ve, to už hodně dávno. V devadesátkách. To jsme... Až hrozně pozdě. To fakt normálně a ty No to, může... vím, že si neholili klíny. Ne... Ale hlavně všichni strašně mi přišlo. Teda. No protože dřív se milili lidi no, mradu, měnil, Jo, to je pravda. Bylo víc smradu. No, bylo to... Ale jako bylo... patřilo to k tomu. Jako hmm. Já člověk... si pamatuju, když jsem byl, malý, dítě a jezdili jen. jsme na chatu, tak my jsme, se, my jsme, se, koupali jako děti jenom v neděli, mám pocit. Hmm. no ztratili... jako moc se, moc se tomu no. Fakt? tak já jsem si to pamatuju. Já jsem hrál fotbal, že? Tak jsem si to Ty jsi borec. Boreček. Tak co tady, co mám dělat? holka se ptá, co mám dělat, když je můj přítel nevyspělý a má attachment issues? Najít si jinýho. Attachment issues jsou, že je závislej na... se za chvilku na tom připoutání, že je na tebe. Že na to je pověšený. To tě začne to tě začne extrémně bude ti strašně ne, jako odporný a nebude se ho dát no. Stejně se rozejdete. To, to, jako nebude dobrý. No. Ale je to tvoje ale... chyba. Samozřejmě, je to chyba ty holky, když se ptáš mě. Co mám dělat? Když mám... Je To, ty jsi, s neměl to mám, ty jsi s ním neměl začít chodit. Ty jsi s ním neměl začít chodit. No tak, tak ona to zjistí. Ona to... za ním přijde a řekne mu, hele, chci se s tou rozejít. A, on, a proč? A ona mu řekne tohle. A on řekne, ale když to mám zase to já já nemám. vždycky. Jo. No ale teď mi to začalo vadit. No. Teď tak mi to, to mi přijde nefér, že se s tebou člověk rozejde kvůli něčemu, co ty máš to. jako od začátku v sobě. No ale tak ty to nedokážeš třeba pojmenovat od začátku. Pak ti to postupně dochází a pak ti to začne stát, a nefér je předstírat, že ti to nevadí. Dobrý. Co dělat, když moje přítelkyně nechce řešit problémy ve vztahu a vyhýbá se tomu? To by mě pěkně stalo. teda. No s no, hmm. tím asi neuděláš, když... S tím asi nemůžeš dělat nic, to když to nechce řešit. řešit. No, no, tak, tak se dá bouchnout do stolu a řekneme, a teď to budeme řešit. A jestli ne? Tak... No, tak a ona odejde. Ne. Hm, no, tak... tak čau. No, čau. To když na mě seš, tak no. no, ale vždycky to není takhle jednoduchý, jo, ale vždycky jako nějaký způsobem vede cesta, se, se bouchne tak to nezafunguje, když se bouchne třeba víc. Tak, tak, no, jako, možná, to že, možná, daf... že na to jde špatně ty a ta holka se cítí no, třeba nějak manipulovaná nebolo... nebo, u toho se že Když někomu vyjádříš jakoby, vážný znepokojení nad tím, ano, že se nic neřeší, máš opravdu rád. tak on se třeba odejde, to, že se jakoby, třeba lekne, nebo to ano. opravdu nechce řešit. No a potom jako třeba se to bude řešit třeba za týden, za dva dny. no, jako, no a nebo, po rozchodu, ideálně, nebo jak po rozchodu ideálně, to tak často bylo. <laughs> může Já už to teď chci začít řešit. No tak teď už mám někoho jiného. Čau kluci, s mým nejlepším kámošem to máme hrozně moc společného a dost si rozumíme. A, a je to kluk, takže to jsou dva, dva kámoši. Ale ve škole je to mezi náma vyhořelý. Ve třídě se mnou nemluví skoro vůbec, s jiným spolužákem komunikuje úplně normálně. Já mu nechci říkat, co je za problém, protože si myslím, že to nepřijme a udělá země. Hmm. Prosím nějakou radu na tuhle situaci. Upřímně už ani nevím, jestli ho furt můžu nazývat jako nejlepšího kámoše.